One last question. You guys are church history guys. This will be our last question. Poslední otázka. Máme tady bratry, kteří jsou specialisty na církevní historii. We've actually received some criticism because of this conference. The theme, John Huss, who's a Catholic. Samozřejmě s touto konferencí byla spojena i kritika, ať už kvůli názvu nebo kvůli tomu, že jsme vybrali Husa. He's a Catholic. Why are you using him as an example? Hus byl katolíkem, proč ho používáte jako příklad? And I've heard other people also criticize reformers. A slyšel jsem i další lidi, kteří zase kritizují jiné reformátory. Luther, Calvin, and all these people, they were participating in people being killed and all kinds of horrible things. Ať už je to Luther nebo Calvin nebo někteří, kteří zabíjeli někoho dalšího. So how would you respond to these type of remarks about such men? Well, there are no perfect people in church history. A v církevní historii nemáme žádné dokonalé lidi. I don't think there's any perfect people in this room. Myslím si, že nemáme žádné dokonalé lidi v této místnosti. And God uses people that have had flaws. A Bůh používá lidi, kteří mají chyby. The reformers were not perfect people. Reformátoři nebyli dokonalí, but neither were those in Hebrews chapter 11. Ale také nebyli dokonalí ti, kteří jsou v Židům v 11. kapitole. Abraham lied about his wife. Abraham lhal ohledně své ženy. Said it was his sister. Řekl, že je to jeho sestra. Noah got drunk and got naked. Noé se opil a byla odhalena jeho nahota. David committed adultery and then tried to cover it up with murder. David smilnil a pak se to snažil zakrýt vraždou. I mean, are you going to stop reading the Old Testament? Přestanete číst Starý zákon? Are you going to point away from Abraham and David and Moses killed someone? Budete lidi odvracet od Abrahama a Mojžíše, který taky někoho zabil? I think it represents a bias really against the reformers. Myslím si, že takovéto komentáře ukazují tu zaujatost vůči reformátorům. And again, it's like people trying to tear down the inerrancy of the Bible. A znovu, lidé se snaží zničit neomylnost písma. For example, I do a lot of radio interviews in America. Například já dělám spoustu interview po rádiu. I've written a book on John Calvin. Napsal jsem knihu ohledně Jana Calvina. And it's a live radio interview. A měli jsme živé vysílání v rádiu. And there's always someone on the radio, someone in a car picks up a cell phone and calls from like 3,000 miles away, and now I'm on the phone with them. A vždycky se najde někdo, kdo zrovna někde řídí, veme telefon a zavolá do toho rádia a bavíme se. And for example, they want to know about Servetus and Calvin putting to death Servetus. A chtějí vědět o tom, co se stalo, když Calvin zabil člověka jménem Servetus. As if that now disqualifies everything. Jako kdyby tato skutečnost měla nyní naprosto diskvalifikovat všechno, co jsem řekl. Calvin killed Servetus? That's what they say. Jo, oni říkají, že Calvin prý zabil tohoto člověka. But the truth of history is Calvin did not kill Servetus. Ale historickou skutečností je, že Calvin ho nezabil. And there's about 20 things to say under that. A k tomu bychom mohli dodat dalších 20 věcí. And the evidence bears out the fact that Calvin was simply an expert witness in this trial. A důkazy nám ukazují, že Calvin byl pouze svědkem v tom soudním procesu. Calvin had no authority whatsoever. Neměl žádnou autoritu. And Calvin even told Servetus, please do not come to Geneva. A Calvin také řekl tomuto člověkovi, aby nejezdil do Ženevy. And here's what's interesting, the Catholic Church wanted to kill him first. A tady je to, co je zajímavé. Římskokatolická církev chtěla napřed tu smrt. And so the whole reason Servetus came to Geneva was to escape from the Catholics who would have strung him up by his tongue. A tak ten důvod, proč Servetus přišel do Ženevy, byl, protože utíkal před katolíky, kteří ho chtěli pověsit za jeho jazyk. But that's just one example. Ale to je pouze jeden příklad. And so people take one little thing out of someone's life. A tak lidé vemou jednu malou věc z života nějakého člověka. And they want to tear down the entire body of work of that person. A chtějí zničit celé to jeho dílo. When even in the Bible itself, I když v samotné Bibli, the greatest heroes of Scripture, ti největší hrdinové, které v písmu máme, were those who had committed acts that were not right. Jsou ty, kteří hřešili. And that does not make it right, but God used them instead. To neznamená, že jejich hřích je v pořádku, ale znamená to, že Bůh používá hříšníky. I mean, Peter even denied the Lord. Petr dokonce zapřel Pána Ježíše. I mean, 3 times. 3krát. I mean, I don't know that you can do much worse than that. Já si nemyslím, že to můžete mít v životě horší, než
než toto. And yet he was the lead apostle who preached on the day of Pentecost, and 3,000 souls were saved. A přesto on je tím hlavním apoštolem, který káže na den letnic a 3,000 lidí bylo znovu So zrozeno. I'm just going to say you're going to end up in a phone booth by yourself. A pokud tohleto bude tvoje strategie, tak zůstaneš osamocen v telefonní budce. If you're wanting to have someone who's never had any mistakes or failures whatsoever. Pokud se budeš stranit všech lidí, kteří kdy zhřešili. But usually it's because they don't have enough facts about that person. Ale většinou je to kvůli tomu, že nemají dostatek informací ohledně té osoby. The reformers were valiant men. Reformátoři byli vzácní muži. They were men of their times. What do you mean by valiant? Violent meaning Violent. well, they were valiant. They were heroic. They were bold. Byli heroičtí, byli odvážní. And they are worthy of our emulation. A jsou hodní toho, abychom je následovali. And they are worthy of our respect. A jsou hodní našeho respektu. So I don't know if that's what you're looking for. I think it's all testimony to God's power that He can use messed up people like ourselves and bring about His purposes. A myslím si, že je to svědectví o té boží moci, kdy bere lidi, jako jsme my, kteří jsou tak zkažení, a používá je pro své dílo. And those who point out these things, which by the way you can read Příběhy křesťanců, which is published in Czech. A lidé, kteří přicházejí s takovouto kritikou, můžete vzít knihu Příběhy křesťanců. That's a bloodbath on every page. Tam je prostě nějaká chyba na každé stránce. Bloodbath is like krvelačná prostě na každé stránce, no. But the people who look at these things. Ty opravuješ můj překlad? Sorry. I think the people, like Dr. Lawson said, the people who look at these things and point them out are people who really don't care much about anything except rejecting the things that they say. Bojím se, že skutečným motivem takových lidí je pouze odmítat. Yeah, my question is who would you have been in this time and what would you have done? A ta otázka, kterou já bych se rád takových lidí zeptal, je, na které straně bych si byl v té době, kdy žil například Hus, a co ty bych si udělal? What I appreciate about Hus the most is when he saw that Scripture taught something, he was willing to radically change whatever was necessary. A to, co já oceňuji na Husovi nejvíce, je, že když Hus viděl, že písmo něco učí, tak šel a žil podle toho, toužil se změnit. You know, he died at a rather young age. He was around 43, 44. Bylo mu zhruba 43 nebo 44 let, když zemřel mladý. How much further would he have reformed if he'd have lived another 20 or 30 years? Kdyby žil dalších 20 nebo 30 let, jak moc by pokračovala ta reformace i jeho vlastního života. So I think we should appreciate the stand he took for Christ and to the point where he gave his life for it. Myslím si, že bychom měli ocenit to, že on položil svůj život za pravdu. Okay, well, thank you, men. Moc děkujeme, bratři. And thank you for coming and for participating. And we look forward to how the Lord's going to continue to use the teaching that was brought forth this week and look forward to doing this again next year. Děkujeme vám za to, že jste přijeli. Děkujeme vám za to, že jsme s vámi mohli sdílet slovo Boží a těšíme se, že příští rok se znovu sejdeme.